Vítejte ve městě s nejdelším názvem v České republice. Brandýs nad Labem a Stará Boleslav. Opět budeme sledovat, jak vypadá Česko netradičně a budeme rádi, když se na to podíváte s námi. Kdo by to byl řekl, že i takhle může dneska vypadat základní škola v České republice? Musíme upozornit, pane řediteli, toto není škola v přírodě, tohle je normálně standardní prostor, trošku spíš nestandardní prostor u vás na základní škole. Kde se teda vlastně nacházíme teďka? Toto je venkovní učebna, nebo taky tomu říkáme altán a slouží prostě pro výuku v jiných prostorách než jenom v běžných třídách a paní učitelky se můžou přijít realizovat svoji vyučovací hodinu, jak dopoledne, tak odpoledne. A myslím, že tahle učebna možná má nějakou tabulku, do které se zapisuje, ano. Kdo tady kdy bude, protože tady musí být zájem veliký. Máme rozpis na sdíleném disku, aby se nám tady třídy nekřížily a zájem samozřejmě je. Hodně záleží na počasí, jak je období od dubna do září, tak ta frekvence je samozřejmě jako mnohem vyšší. No, já se tím dostávám k otázce, když je velký zájem o tuhle učebnu, tak kolik vlastně vy tady máte žáků? Možná i jak velký personál se o ně stará? To můžu říct samozřejmě přesně na začátku školního roku, je to vždycky jasně vyčíslený. Dětí máme 980 plus 13 dětí v přípravné třídě, takže vlastně 1000 a zaměstnanců máme momentálně 113. 113 zaměstnanců na 1000 dětí? Ano, přesně tak. Což ale včetně třeba těch, co se starají o jídelnu a ano, tak. Ano, ale zhruba 3/4 těch dospělých zaměstnanců jsou pedagogičtí pracovníci, takže učitelé, asistenti pedagoga, vychovatelky a podobně. Napadlo by vás někdy jako učitele, že jednou budete ředitelovat? Na začátku ne. V průběhu to potom jako přišlo, takže... A dnes už vlastně můžete sám ovlivňovat to, co třeba jste chtěl změnit, když jste byl jenom v uvozovkách učitel. A my se teda pojďme možná na vaši školu podívat detailně, ať vidíme jednak, jak pomohly fondy EU a ať vidíme, jak vaše škola vypadá vevnitř. Ano, jasně, tak můžeme jít. Takže teď se nacházíme v prostorách, které se nazývají dílny. To známe všichni, ještě z dob, kdy jsme chodili do škol. Ale mám pocit, že nikdo jsme je neměli takhle pěkné. Asi jste je taky vždycky neměli v tomhletom krásném stavu, v téhle podobě. No, to určitě ne. Tak tahle škola vlastně vznikla na konci 80. let. Byla otevřena v roce 1987. Tenkrát vlastně jako moderní škola pavilonového typu, kde počet žáků nakonec vystoupal vlastně až k té tisícovce. A prostě za ty roky to zařízení samozřejmě nějakým způsobem zastarává. A je potřeba ho obnovovat tak, aby vyhovovalo těm současným potřebám té výuky. Takže tady byla klasická dílna s takovými těmi ponkovými stoly. Na každém stole byl svěrák a vlastně v šuplíku bylo nářadí, se kterým se pracovalo. Samozřejmě zub času se na tom výrazně podepsal, takže když se potom objevila možnost vlastně tuhletu učebnu zrekonstruovat tak, aby jsme ji měli pro potřeby toho moderního pracovního vyučování, což na té základní škole je jeden z těch běžných předmětů školního vzdělávacího programu, tak jsme té příležitosti využili a během toho roku 2022 během léta jsme tuhle tu třídu si takhle vlastně jakoby zrekonstruovali, opravili. No a výhoda dílen ve škole je, že tady děti vidí rovnou výsledky své práce. Že když se něco učí třeba v matematice, tak to využijí až za dlouho, zatímco tady rovnou se můžeme podívat, co všechno se jim povedlo. Ano, ano. Takže už vidíme, že vaše děti jsou velmi šikovné. Taky vidíme, že těch dílen tady máte víc, protože tady například vidím krásné keramické předměty, takže vy tady máte ještě asi nějakou jednu dílnu, bych tak typoval. To je keramická dílna, ta je tady hnedka přes chodbu. Můžu? A ano, ano, tam máme vlastně keramickou pec a formou vlastně zájmových útvarů se děti vlastně učí vyrábět z keramiky předměty, které se zároveň dají rovnou vypálit nebo barevně ještě upravit a mají z toho krásné výrobky, které používají třeba jako dárky pro rodiče, pro prarodiče a podobně. Už vám něco taky vyrobili, pane řediteli? Mám tam něco v ředitelně, nebo měl jsem v ředitelně, takže občas dostanu taky nějakou ukázku, která se bude hodit. Ale to nespadlo. Nebojte se. Nebo nepoškodilo se to. No je to krása. Až mě mrzí, že si tady nemůžu taky vyzkoušet něco, ale děti už se sem asi těší, tak je sem pustíme. A podíváme se možná do další dílny, protože tady ta není jediná u vás na škole.
Máme tady ještě učebnu pro teoretickou výuku a ta je tady hnedka za stěnou, takže můžeme asi... Jdem na teorii. Ano. Stejně jako každá škola, i základní škola na Výsluní musela v průběhu času reagovat na měnící se potřeby a počty žáků. Aktuálně jich má z celé své historie nejvíce. A navíc velice šikovných. Řada z absolventů dosáhla významných úspěchů, například na poli sportu. Jsme stále vlastně v dílnách, dá se říct, akorát, že tohle je učebna teoretická. Ano. Takže tady se děti předtím, než jdou do té praktické části dílny, tak asi se dozvědí, jak pracovat, asi něco o bezpečnosti. Přesně tak, slouží to k té teoretické výuce a zároveň to slouží k tomu, že se tady dají dělat některé lehčí práce v rámci toho pracovního vyučování, pro které není úplně nutné využívat tu vedlejší velkou učebnu, takže drobnější ruční práce třeba s textilem nebo s papírem můžou děti v těch malých skupinkách dělat i tady. Obě dvě ty dílny tak byly financovány, spolufinancovány z fondů Evropské unie. Nevím, jestli se to úplně hodí ptát se ve škole na peníze, ale kolik to stálo? Ty náklady dohromady byly zhruba 1,2 milionu korun. A vždycky ta spoluúčast se vlastně procentuálně dá nějak vyjádřit, tak kolik to bylo u vás procent? Bylo to zhruba přes 90%. Takže jste ušetřili na další aktivity, ale přesto určitě potřebujete spoustu peněz. Taková škola, to je organismus, který asi toho spotřebuje dost, těch nákladů a prostředků. Tak co dál chystáte, co byste tady ještě rádi vylepšili, třeba i díky fondům Evropské unie? No, od roku 2024 nás čeká velká přístavba školy, kdy vznikne 6 nových kmenových tříd, včetně kompletního zázemí, stavba 2 nových tělocvičen a rozšíření jídelny a dalších prostor. A to se bude z valné části financovat opět z dotací, který získá zřizovatel. Tak ať vám to všechno vyjde. Děkuji. Budeme držet palce. A já teda teď ještě se možná půjdu znova podívat do té praktické části dílen, abych přece jenom zkontroloval, jestli jsem, jak nám to tam něco upadlo. Já to tam jdu zkouknout ještě. Dobře, tak jo. Ač jsem si myslel, že jsem tady v dílně základní školy v Brandýse nad Labem nic nepoškodil, tak nakonec se ukázalo, že k drobným škodám došlo. Nicméně, pan ředitel to neviděl, ten si toho nevšiml a naštěstí tady je spousta spolupracovníků, mladých pomocníků, kteří mi pomohou, abych přilepil tady keramické myšce její ouško zpátky. Tak já jdu na to. Je hezký, že všichni koukáte a nikdo mi nepomáháte. A zatím byste nám mohli třeba říct, jak se vám v takovéhle dílně líbí, že to je tady pěkný. Takže teď už jenom zbývá zjistit, jak dlouho to tvrdne, to lepidlo. Aha, 24 hodin, dobře. Tak můžu poprosit někoho, že by mi pomohl, že by to tady třeba přidržel? Patriku, prosím tě, drž to, než to stvrdne, jo. Děkuju. A já teda děkuju moc vám všem. Já vám tleskám. Taky bych si možná zasloužil potlesk. Super, díky, díky. Základní škola na Výsluní. Říkám upřímně, že jsem ani nečekal, že 30 kilometrů od Prahy na Laby najdeme takovouhle perlu, jako je dvojměstí Brandýs nad Labem a Stará Boleslav. Je tady toho veliká spousta a to, co jste měli možnost s námi vidět a navštívit, tak berte jenom jako zlomek toho, co tady je k vidění a zároveň to berte jako pozvánku. Doražte se sem podívat na to, jak zároveň fondy Evropské unie pomohly. Tady pomohly hodně, stejně jako všude jinde. I tenhle region díky fondům EU vypadá čím dál tím lépe a určitě stojí za návštěvu. Tak vás na ní zveme, stejně jako vás zveme na další díly našeho putování po Česku. Tak sledujte i dál Česko netradičně.